on se pak jako pak se hecneš, protože víš, že máš, že musíš jít na plno furt. Když je eventuálně první, tak jako nevíš, kde jsou a co jsou. Ale cunčík je nevede. Vlastně se docela, jak jela ta holka, ty, ta vylítla někde tamhle. Ale jako fakt jistě, jako slovo. Ne, najde něco. To mi stačí.